Dobrý den. Máme vlastní pozemek, vlastní projekt, stavební povolení a základovou desku. Zajímalo by mne, jestli je možné nechat dům dostavit vaší firmou. Děkuji. Dobrý den, možné to je. Umíme realizovat domy i podle projektu klienta. Radši teda realizujeme varianty, kdy děláme kompletně i základy domu, aby jsme dokázali nést plnou záruku za dům, ale umíme pro vás připravit i variantu spolupráce, kdy již máte hotovou základovou desku. Opět v těchto případech doporučuji domluvit schůzku v ekonomických stavbách. Vemte sebou projektovou dokumentaci, kterou máte k pozemku a ke stavbě domu, a projdeme společně váš stavební záměr a připravíme vám nabídku na realizaci. Pokud všechno dobře poběží, tak do 7 měsíců budete bydlet ve vlastním domě.